Tak, dobrý den, vítám vás tady na přednášce pro sociálně či ekonomicky znevýhodněné studující. Jmenuji se Blanka Štefaničová, jsem z Centra Karolina, které právě má na starosti studenty a studentky s různými typy znevýhodnění, od tělesného přes psychické až po sociální. Tak a jakou podporu tedy nabízíme vám, kteří můžete mít nějaké znevýhodnění finanční nebo sociální? V první řadě jsou to stipendia. Přednášku ke stipendiím bude mít paní prorektorka Králíčková samostatnou, takže vás odkazuji na ní. Ta bude podrobná a bude zahrnovat nejen stipendia, ale i poplatky za překročení standardní doby studia. Já tady zmíním jenom některá stipendia, která jsou určena právě vám, kteří jste nějakým způsobem sociálně nebo ekonomicky znevýhodnění. Takže tato stipendia jsou tři. Je to sociální stipendium, je to stipendium na podporu ubytování a je to stipendium v případě akutní tíživé situace studenta nebo studentky. Teď se podíváme, co potřebujete splnit, abyste ta stipendia mohli získat. Pro sociální stipendium jsou to následující podmínky. Jednak je potřeba, aby příjmy společně posuzované domácnosti, ve které žijete, byly do 1,5 násobku životního minima. Toto je potřeba doložit potvrzením od úřadu práce. Dále je potřeba, aby vám bylo do 26 let, abyste měli trvalý pobyt v České republice a aby vaše skutečná doba studia nepřesáhla standardní dobu studia. To znamená, pro bakalářský obor nebo pro bakalářský program jsou to 3 roky, pro magisterský 2 roky. Není možné, abyste zrovna měli studium přerušené, pak se přerušuje i pobírání sociálního stipendia, pokud jste již pobírali dříve. Ale zase na druhou stranu, nemusíte být v prezenčním studiu. Toto stipendium se vztahuje i pro kombinovanou formu. Jaká je ta výše? Tak v minulém akademickém roce i v tom následujícím, tedy v roce 2021-2022, toto stipendium má výši 5000 korun měsíčně, vyplácí se po dobu 10 měsíců. A navíc obsahuje příspěvek na obědy ve výši 500 korun měsíčně. Žádosti o toto stipendium se podávají prostřednictvím aplikace na webových stránkách Karlovy univerzity. Pokud byste potřebovali nebo preferovali, tak je možné i podat poštou. Tak tolik k sociálnímu. Další stipendium je stipendium na podporu ubytování. Zase, jaké jsou podmínky, abyste si o něj mohli zažádat? Tady je potřeba, abyste studovali v prezenční formě studia. Na kombinovanou formu se to nevztahuje. Je nutné studovat v českém jazyce a opět byste neměli překročit standardní dobu studia a tentokrát tam je navíc ten 1 rok. To znamená, pro bakalářský program jsou to 4 roky, 3 roky a 1 rok navíc. Nesmíte mít studium přerušené a také nesmíte mít před sebou více jak 2 neúspěšná, neukončená studia. Pokud splníte všechny tyto podmínky, tak pak si můžete zažádat o ubytovací stipendium opět prostřednictvím webové aplikace anebo poštou. Toto stipendium je vypláceno ve 3 kategoriích. Proto, abyste získali stipendium na podporu ubytování v základní míře, nepotřebujete dokládat výši příjmu. Tam stačí mít pouze trvalé bydliště jinde, než je místo, kde studujete. To znamená, že student, který bydlí v Praze a studuje v Praze, nemá na ubytovací stipendium v základní míře nárok. Může si zažádat, pakliže splňuje podmínky nízkého příjmu, které uvedu dále, tak si může zažádat o ubytovací stipendium ve zvýšené míře. Ale student nebo studentka, kteří mají trvalé bydliště jinde, než je jejich místo studia, tak bez ohledu na výši jejich příjmu si můžou zažádat o toto ubytovací stipendium. V minulém akademickém roce to bylo zhruba 600 korun. Ta výše stipendia je v každém akademickém roce trošičku jiná. Ale je to v řádu 100 korun.
Pakliže jsou příjmy vaší společně posuzované domácnosti do 2,7 násobku životního minima, můžete si požádat o stipendium ve zvýšené míře druhé kategorie a doložit to příslušnými dokumenty z úřadu práce. A pakliže máte příjmy společně posuzované domácnosti do 1,5 násobku životního minima, můžete si zažádat o stipendium na podporu ubytování ve zvýšené míře první kategorie a tam je potřeba doložit přídavkem na děti, že pobíráte vlastně přídavek na děti, že patříte do této příjmové skupiny finanční. Pokud je vám nad 26 let, přídavek na dítě už tedy nepobíráte, dokládá se žádost čestným prohlášením. Poslední stipendium, které je určeno pro vás, kteří se nacházíte v nějaké obtížné finanční situaci, je stipendium v případě akutní tíživé situace studenta. Je to jednorázová částka, která může být až do výše 100 000 korun. Žádost o toto stipendium se dává děkanovi vaší fakulty, děkance nebo rektorovi. Každá žádost se posuzuje individuálně a je to stipendium určené v případech zvláštních, akutních, náhlých, těžkých situací, takže v případě vážného onemocnění nebo teď bylo tornádo, tak pokud třeba tornádo vám poničilo dům, pokud se dostanete do nějaké obtížné situace díky trestnému činu někoho nebo další jiné nezaviněné situace, můžete si požádat o toto stipendium. Je tady zkrátka tato možnost. Tak, tolik bylo ke stipendiím. A jakou další podporu můžete od Centra Karolina očekávat? V současné době probíhá na Univerzitě Karlově projekt ESF, financovaný z evropských strukturálních fondů. Tento projekt má za cíl zvýšit to povědomí o tom, že tady nějaká ta pomoc je a nabídnout studium i těm, kteří z finančních či sociálních důvodů o něm ani neuvažovali nebo mají dojem, že si ho nemohou dovolit. Takže pro koho je, kdo je cílová skupina tohoto projektu? Jsou to jednak ti z vás, mohou být ti z vás, kteří třeba pocházíte z rodiny, která je ve špatné finanční situaci, nebo bydlíte v nějaké sociálně vyloučené lokalitě, nebo máte nějaké jiné znevýhodnění, například jste z etnické menšiny, neovládáte dostatečně dobře český jazyk, případně jste prošli ústavní výchovou. A k těmto znevýhodněním se pak můžou přidat i další jiná znevýhodnění. Například máte za sebou více neúspěšných studií nebo se vracíte ze zahraničního dlouhodobého pobytu. Ty pak mohou násobit už to původní znevýhodnění. Takže pokud máte pocit, že jste v některé z této oblasti znevýhodnění, tak se můžete přihlásit do tohoto projektu. Tenhle projekt poskytuje jednak, je zaměřený na uchazeče o studium, kterým nabízí semináře informační o podpoře studentů na Univerzitě Karlově. A pro vás, kteří už tedy jste přijati, tak nabízí jednak letní školu pro nově přijaté studenty a navazující semináře a také mentoringový program. Já bych se teď zastavila u letní školy, která v současné době probíhá. Probíhá teď tento první týden v září a skládá se jednak z dvoudenního adaptačního pobytu, dále pak z navazujících seminářů, které by měly usnadnit učení a z mentoringového programu, který může trvat po celý následující rok nebo po celý tedy první akademický rok studia, tedy je určen pro všechny prváky. Tak jenom tak pro ukázku, jaký je program letošního ročníku letní školy, tak v pondělí tady je přednáška o možnostech podpory v rámci Univerzity Karlovy. Také účastníci letní školy shlédnou prohlídku historické budovy Karolina, kde se pak pořádají promoce, mají přednášku o kolejích, menzách, o stipendiích.
A na odpoledne je připravena zážitková aktivita k poznávání Prahy, zakončena malým občerstvením. A v úterý je program, opět jsou přednášky o knihovnách, jak jich efektivně využít, jak najít správné zdroje a kam vůbec do knihoven jít. Dále je tam přednáška o činnosti UK Pointu a jeho akcích a o finančním a dalším poradenství, o poradnách, které jsou v rámci UK Pointu, tedy psychologické, sociální, finanční a tak dále. Takže tolik jenom tak pro představu. Na letní školu pak navazují semináře. Semináře jsou interaktivní a jsou tedy pro účastníky letní školy, jsou několikahodinové a jejich cíl je právě usnadnit vstup do vysokoškolského studia. Takže jejich témata se týkají efektivního učení, jak se dobře připravit na zkoušky. Dál pak akademického psaní, jak psát eseje, nakonec i bakalářskou práci, diplomovou práci, jak správně citovat. Týkají se i psychohygieny, jak se z toho všeho nezbláznit a pořád si udržovat i přes nesnáze, které mohou přijít, čistou mysl optimistickou. No a také prokrastinace, protože mnoho studentů se s ní setká, už nad sebou nemají takový ten bič ze střední školy, tak zkrátka jak na prokrastinaci, jak ji zvládnout. A třetím takovým pilířem letní školy je mentoringový program. Mentoring znamená průvodcování od zkušenějších studentů. Takže pokud vy jste teďka v prvním ročníku, ještě máte možnost přihlásit se do mentoringového programu. To znamená, že vás spojíme se studentem nebo studentkou z vyššího ročníku, ideálně přímo z fakulty, kterou vy studujete. A tento student nebo studentka vás provedou studiem, to znamená, řeknou vám, v jaké menze třeba vaří dobré jídlo, jak psát vyučujícímu, kde si sehnat levné učebnice, kam jít za kulturou a vůbec všechny možné otázky, které vás trápí nebo které teďka vůbec netušíte, kde na ně najdete odpovědi, tak právě ten mentor vám je může poskytnout tím, že už si podobnou situací sám prošel nebo prošla před nedávnou dobou. Může vám je sdělit takové informace třeba, který vyučující je jak přísný a jaké je potřeba mít znalosti na zkoušku. Prostě studentská výpomoc. Tak, tolik k projektu SF. Jako další služby, které Centrum Karolina nabízí pro ty, co se nachází, tedy to můžete být i vy, ve finanční tísni, tak je zapůjčení technických pomůcek ke studiu. Momentálně je největší zájem o zapůjčení notebooků. Teď byla distanční výuka, tak někteří měli i potíže s internetovým připojením, tak jsme i poskytovali zdarma modem a internetové připojení zdarma. Je možné zapůjčit čtečku, diktafon, případně nějaké jiné prostředky, které potřebujete k vašemu studiu. Neváhejte se na nás obrátit, můžeme je zařídit, abyste mohli studovat a aby vás to, že nemáte třeba peníze na pořízení notebooku nebo jakékoliv jiné pomůcky, limitovalo. Tak. Další možností, kterou vám nabízíme, je zprostředkování při výdělku formou brigád. Vedeme evidenci žádostí o brigády a následně pak přeposíláme nabídky, které se k nám dostanou. To znamená, že pokud byste měli zájem o nějakou práci, napíšete na níže uvedený e-mail blanka.stefanicova@ruk.cuny.cz. A když přijde nějaká nabídka práce, tak vám ji přepošleme. Zároveň vám pošleme přednostně nabídky brigády na akce, které pořádá UK Point, nebo i na pracovní místa, která jsou v UK Pointu. Takže pokud máte zájem o přivýdělek, určitě se nechte zapsat do této evidence.
Další zvýhodnění a slevy, které už se vás tak úplně netýkají vzhledem k tomu, že jste přijatí, ale možná, že máte ještě kamarády, kteří uvažují o studiu na Univerzitě Karlově a nejsou si jisti, zda by to finančně zvládli, tak můžete rozšířit informaci, je, že ti, co jsou ve finanční tísni, si mohou podat přihlášku ke studiu na Univerzitě Karlově zdarma. Mohou čerpat i slevy na zkoušky z CIO, které vyžadují některé fakulty, mohou si požádat o přednostní ubytování na koleji a na webových stránkách máme uvedeny další slevy a výhody, které jsou určeny právě těm, kteří jsou nějak finančně znevýhodněni. Samostatnou kapitolu pak tvoří studující rodiče. Nevím, jestli se to týká už tady někoho z vás, ale může se stát i během studia, že vás tato šťastná událost potká. Tak pak bych vám doporučovala zaevidovat se do uznané doby rodičovství. To znamená, že pokud budete evidováni, nebo pokud budete mít evidovanou uznanou dobu rodičovství, tak doba, po kterou byste čerpali mateřskou nebo rodičovskou dovolenou, se vám nezapočítává do maximální doby studia. Takže můžete studovat o něco déle. Zároveň můžete studium přerušit nebo můžete mít individuální studijní plán podle toho, co vám bude více vyhovovat. Pro studující rodiče nabízíme i nějaké služby, jako je monitoring zázemí na jednotlivých fakultách, kde si můžete ohřát v mikrovlnce jídlo, pro děťátko, kde můžete přebalit dítě. Nabízíme i poradenství v této oblasti a v nabídce jsou i některé školky a dětské skupiny. Není jich mnoho. Stává se ještě, že poptávka pokulhává za nabídkou, ale pracujeme na tom a dětské skupiny momentálně taky řešíme, takže určitě pokud byste měli nějaký požadavek speciální nebo prosbu, tak určitě se na nás obraťte a nějaké řešení vymyslíme nebo vás propojíme s někým, kdo by mohl pomoci. Tak, tady vlastně je shrnutí, je tu odkaz na naše stránky, kde najdete veškerou pomoc pro znevýhodněné studující, kterou jsem tady teď nastínila. Když bych to měla shrnout, tak se jedná jednak o poradenství a podporu pro ekonomicky sociálně znevýhodněné, to znamená finanční poradenství, psychologické, sociální, to všechno je zdarma. Je tam podpora mentoringového programu, takže to je vlastně jedna oblast. Další oblast je zapůjčení technických pomůcek. A ta třetí oblast je pomoc finančními prostředky, ať už stipendia nebo zprostředkování brigád. Takže neváhejte se na nás obrátit, jsme tady pro vás a těšíme se na vás. Vítám vás na přednášce, která se týká prevence sexuálního obtěžování na Karlově univerzitě. Proč se vůbec zabývat prevencí sexuálního obtěžování? Není to snad proto, že by na Karlově univerzitě bylo sexuální obtěžování na denním pořádku. Jde spíše o to zachovat bezpečné prostředí pro všechny, kteří se na Karlově univerzitě pohybují. Ať už se jedná o studenty a studentky, vyučující nebo návštěvníky. Tak proto je potřeba stanovit, jaké chování je vhodné a jaké už tak vhodné není nebo je dokonce nepřijatelné. Dalším důvodem, proč se tímto tématem zabývat, je nabídnout pomoc těm, kteří se cítí být nějakým způsobem obtěžováni. A sami si s tím třeba nevědí rady nebo nevědí, jak tyto situace řešit. I proto je potřeba mít nastavená transparentní pravidla, co tedy dělat a co nedělat, případně jak to dělat, aby se tady všichni cítili bezpečně a dobře. Proto je i důležité definovat postupy, které budou následovat v případě, že dojde k nějakému oznámení na nevhodné chování. Vůbec celá prevence, celé toto preventivní opatření vychází z dlouhodobého záměru a vize Univerzity Karlovy. To znamená vytváření pozitivního obrazu, bezpečné podporující prostředí pro práci všech, kteří se tady na tom nějak účastní.
Takže když se pak podíváme na konkrétní cíle prevence sexuálního obtěžování, tak jak už jsem zmínila, je to udržet bezpečné prostředí pro všechny, tak aby se tady s lidmi zacházelo s úctou a spravedlivě. Dále je potřeba sdělit, že Karlova univerzita nemá žádnou toleranci k projevům sexuálního obtěžování a každý, kdo je součástí univerzity, se podílí na vytváření bezpečného prostředí bez jakékoliv formy obtěžování nebo diskriminace. Dalším cílem je poskytnout podporu právě těm, kteří se cítí být nějak obtěžováni, ať už to jsou studenti, studentky nebo zaměstnanci univerzity. A s tím vlastně souvisí nabídnout ten jasně definovaný mechanismus, postup, když se něco takového stane, jaké kroky budou následovat. Co se bude dít v případě, že oznámí nějaké nevhodné chování student nebo studentka, nebo někdo cizí, kdo tomu jenom přihlíží. Nebo když se někdo i bude chtít například pomstít a přijde nějaké anonymní oznámení, tak i jak s tímto oznámením naložit. Měli bychom si vůbec říct, co to sexuální obtěžování znamená. Základní podstatou sexuálního obtěžování je snaha získat, potvrdit si nebo zvýšit svoji převahu nad druhým člověkem. Takže je to spíše otázka moci, než otázka nějakého sexuální úchylky. Může se tedy jednat jak o nevítanou sexuální pozornost, tak o sexuální vydírání a nátlak, tak i využívání genderových stereotypů. Co konkrétně to může znamenat? Tady jsem uvedla výčet různých druhů chování, které mohou působit jako sexuální obtěžování, pakliže jsou druhou stranou nevyžádané. Pokud byste se s něčím takovým setkali, ať už i vy sami, nebo byste byli svědkem nějakého takového druhu chování, u kterého vidíte, že ta druhá strana, že je jí to nepříjemné, tak co v takovém případě dělat? V první řadě je potřeba říci, že takové chování je nepřijatelné a je nutné se vůči němu vymezit. Je jasné, že když si řekneme, že to vydržíme, nebo že se bojíme, že pak na nás bude vyučující zlý a nenechá nás projít zkouškou, že to k ničemu nevede. Rovněž tak k ničemu nevede, když kvůli tomu přestaneme chodit na daný předmět nebo dokonce zanecháme studie. Nebo když si to dáváme sami za vinu, že kdybychom přišli jinak oblečení, nebo neřekli to a to, nebo řekli tamto a tamto, takže by to dopadlo jinak. Zkrátka, takové chování nefunguje. Kam se tedy obrátit? Karlova univerzita zřídila e-mailovou schránku obtěžování@ruk.cuny.cz. Na tuto e-mailovou adresu můžete posílat své podněty, pokud se s nějakým takovým obtěžováním setkáte. Chtěla bych vás ujistit v tom, že přístup k této schránce má jenom jedna pověřená důvěryhodná osoba. Není to žádný hromadný e-mail a nemusíte se obávat, že pokud tam napíšete, takže o tom se všichni dozví, celá univerzita nebo přinejmenším fakulta nebo i váš vyučující. Osoba, která má přístup k této e-mailové schránce, je vázána přísnou mlčenlivostí a s veškerými podněty bude zacházeno vážně a důvěrně. To znamená, že je vypracovaný postup, co se bude s každým takovým podnětem dít. Je vypracovaný postup, když se ozve přímo poškozený nebo poškozená. Je vypracovaný postup, když se ozve svědek a je vypracovaný postup, když se ozve i nějaký anonymní podnět. Tady bych chtěla říci, že pokud se vám někdy přihodí něco takového a vy budete chtít kontaktovat tuto e-mailovou schránku, tak bych vás chtěla vyzvat k tomu, abyste uvedli nějaký kontakt na sebe, protože anonymní oznámení už z principu nemohou být nějak řešena. Je potřeba třeba zjistit nějaké další detaily, skutečnosti a pokud přijde nějaké nepodepsané oznámení, tak takovým
se nikdo zabývat nemůže, protože to zkrátka může být výkřik. Takže pokud opravdu se s něčím takovým setkáte, určitě na sebe uveďte kontakt, aby to oznámení mohlo být prošetřeno a nemusíte se bát žádného zveřejnění nebo že se to dozví ten, na koho si stěžujete. Je to skutečně důvěrná adresa. Pokud byste nechtěli přesto využít tento kontakt a chtěli byste situaci řešit sami, doporučujeme vám spíše písemnou komunikaci s tím člověkem, jehož chování vám nevyhovuje. Například můžete napsat e-mail, nebo pokud se jedná o spolužáka, zkuste mu to sdělit sami, že toto jeho chování vám z nějakého důvodu nevyhovuje. Když si třeba nejste jisti, jestli se jedná o sexuální obtěžování nebo ne, tak můžete využít i poradenské služby, psychologické nebo právní a můžete i s nimi probrat vaši situaci a tam vám následně mohou doporučit další následující vhodný postup. Můžete kontaktovat i mimo Karlovu univerzitu externí organizace, odborné, které se zabývají tématem sexuálního obtěžování. Můžete případně kontaktovat i Centrum Karolina, někoho z nás. A další informace o tomto tématu můžete najít na webových stránkách Karlovy univerzity. Takže určitě se nebojte, pokud se s něčím takovým setkáte. Doufám, že celé vaše studium proběhne v pořádku a v bezpečném prostředí a nebudete toto muset řešit. A pokud náhodou ano, tak víte, kam se obrátit. Děkuji za pozornost.